Doslova přes noc se nám tady vyrojily volby do Evropského parlamentu. Jak asi víte, Theresa May přijela tedy ze summitu, na kterém byla včera, a přijela s dalším prodloužením, tentokrát až do Halloweena. S tím, že můžeme ale vystoupit dříve, řekla. Tohle je to nejzazší datum. Ale víme, co a jak, uvidíme. Ale to není o tom. Vtipné je, že tímžto se tedy musí zúčastnit Británie také voleb do Evropského parlamentu. A vtipné je, že ačkoliv volby jsou za měsíc, vůbec nikdo na ně není připravený. S jednou jedinou výjimkou, která potvrzuje pravidlo. A tou výjimkou, prosím vás, je Nigel Farage. Nigel Farage. Ještě jednou krátká rekapitulace, pokud nevíte, dívejte se na má předešlá videa. Nigel Farage, člověk, který celou dobu prosazuje Brexit, říká se mu pan Brexit. Bývalý vůdce UKIP party, tedy nezávislé strany Spojeného království, pravicové strany, konzervativní, která požaduje vystoupení z Evropské unie. Nejdříve odstoupil jako lídr strany, poté, co úspěšně dovedl jaksi zemi do brexitového referenda, a myslel si totiž tenkrát, že už je hotovo. On samozřejmě netušil, co se bude dít. Nikdo netušil, že zákonodárci nebudou respektovat to, na co bylo vlastně zvoleno. Tedy oni to respektují, ale hledají různé kličky, aby to mohli co nejdýl oddálit, protože oni to nemohou úplně nerespektovat výsledky referenda. Ale vrátíme se zase zpátky. Takže Nigel Farage měl hotovo, udělal výborný job, že? Protože to byl vlastně jeho hlavní úkol. Udělal to, odstoupil, no a myslel si, že všechno půjde dobře. Jenomže ono to nešlo, takže on začal, zase musel být aktivní. A toto je důležité pro všechny, kteří si myslí, že Nigel Farage zmizel ze scény. Nezmizel, on je aktivní celou tu dobu, jenom to je vidět spíše tady na ostrovech médií. Česká nebo evropská média Nigel Farage nemají rádi, takže ho nepodporují a tváří se, že neexistuje. A tím pádem vy máte možná pocit, že zmizel ze scény, ale pravdou to vůbec není. V Británii naopak je hlavním politikem, který celou dobu serve za Brexit, dokonce jediným. V téhle chvíli je jediným politikem, kterému všichni věří. Všichni brexitáři, ti, co nechtějí Brexit, tak ti ho nemají rádi, ale v tuto chvíli on je jediný politik, který říká, co dělá a dělá, co říká. Nikdo jiný v tuhle chvíli to nedělá. Labour Party je úplně vyřízená, protože polovina chce odejít, polovina samozřejmě zůstat, to bylo tak vždycky. Jeremy Corbyn je v tom její vůdce, je úplně je v hrozným presu. Stejně tak je to v konzervativce, mají jejich půlka strany chce odejít, půlka strany nechce, tak to bylo jako celou dobu. Theresa May je ta, která dělala kampaň pro to zůstat v Evropské unii a vyvádí zemi z Evropské unie, proto to tady tak vypadá, jak to tady vypadá. S Brexitem. A tyhle ty strany jsou taky vlastně obě rozdělené. A problém je v tom, že stejně tak jako Jeremy Corbyn není schopen slíbit té části laburnistů, že se odejde, tak Theresa May zase není schopná. A co Theresa May? Ale hlavní je, že není schopen třeba Boris Johnson, Dominic Raab, všichni tihleti brexitoví ministři bývalí. A pro Brexit z konzervativní strany pravicové, tak prostě v podstatě tu veřejnost zklamali. Oni odstoupili a nebojovali. A Nigel Farage, on nemohl bojovat, protože vlastně on byl jako ve straně, která nemá tolik, nemá prostě ty preference, nepatří do té koalice, která tu zemi vede. A navíc ještě Nigel Farageovi se vykutilo to, že poté, co byl puštěn z vězení Tommy Robinson, pravicový aktivista, tak vlastně UKIP party se s ním spojila, což je celku logicky, oni mají podobné smýšlení, jenomže problém je v tom, že Tommy je braný jako velmi až moc jako pravicový, jak se říká, on the edge, a je taky velmi antimuslimský, což je problém, to nemůžete. To už jste pak jako za hranou, takže pro média jste a prostě persona non grata. Nigel Farage to věděl, čili protože potřeboval se soustředit na Brexit, tak se odpojil a odešel z této strany. V tomto okamžiku se ovšem stává jaksi vlastně ministrem bez portfeje, řekněme to takhle. A to vlastně nemáte v politice žádnou šanci. Musíte mít tu partaj. Nigel Farage je ovšem chytrý chlapík a hned v lednu 20. ledna zaregistroval stranu, která se jmenuje Brexit Party. A tato strana, prosím, vyráží do boje právě zítra. Je to v tuhle chvíli jediná strana, která je připravená
dostat se do Evropského parlamentu. Vysoce euroskeptická strana s Nigelem Faragem v první linii a s docela zajímavými a slibnými osobnostmi v dalších liniích. Například lidé si přejí, aby do této strany stoupil Piers Morgan, což je poměrně kontroverzní moderátor, který je velmi protrumpovský a tak dále. Ale to si ještě povíme dále. Všechny tyhle další věci, Donald Trump a tak dále, to vám řeknu v dalším díle. Ale teď jenom, abyste věděli, že ten boj vůbec není mimo. Nigel Farage je velice respektovaná osobnost. Jak jsem referovala předtím, když se mělo vystupovat z Unie, nevystupovalo. Nigel Farage řečnil na pódiu, je neuvěřitelný, jak on dokáže strhnout davy, je neuvěřitelný, jak ty lidi mu v tuhle chvíli věří jako jedinýmu. Protože on jedinej je nesklamal, on jedinej to, co říká, to dělá. Celou dobu stojí za ním a hlasuje tak, jak slíbil. A to ty ostatní politici nedělají. Tady je velká krize politiky, nevypadá, že v tuhle chvíli jediný, komu věří. A založil si vlastní stranu Brexit Party, tedy strana Brexitu, která teďko startuje. Nevím, co na to říct. Je jediná připravená, jediná startuje. Volby do Evropského parlamentu máme na krku. Mimochodem, volby do Evropského parlamentu teď všechny velmi naštvaly, protože byly v rychlosti vyčísleny na částku 10 milionů, dokonce teďko se upřesňuje na částku 10 milionů 300 tisíc. Ano, tady budou stát Brity volby do Evropského parlamentu, ve kterém se jaksi zdrží tito zvolení politici asi půl roku. Ovšem ty volby budou velmi důležité a politici se jich jako velmi teďko bojí, protože budou dávat účet lidí za to, co dělali teďko. A já si myslím, že nejen Evropská unie, pokud se tam opravdu dostane Nigel Farage a jeho lidi a další euroskeptici z dalších zemí, ale také Británie, britští politici po těchto volbách budou pravděpodobně velice litovat jediný den, jedinou vteřinu, kdy se zdrželi v unii a podpořili tyhle ty volby. Britové mohli odejít v klidu a sami. Ale protože evidentně mnoho lidí a zájmových skupin tomu nepřálo, tak se to udělá jinak. Britové odejdou s velkým humbukem a možná sebou ještě někoho vezmou. A zanechají v Unii to, co si myslíme, že by původně nezanechali, čili velkou spoušť. Nevím, nechci být ošklivá a škodolibá, ale netruchlete. Vy, co se bojíte něčeho, že náhodou nebude, ne? Brexit naopak nabírá obrátek. No, původně jsem se šklebila nad evropskýma volbama, ale už se nešklebím, protože to bude sranda a zajímavá jízda. Tak jo, držme si klobouky, dámy a pánové. Já se budu držet hlavu, protože možná mě se budeš hrabat. Jo, jedeme. Ne do finále. My jedeme do dalšího kola. Hezký večer, hezký den, hezké ráno. Pěkný den přeje Janina z Londýna.